Tak a takhle mám připravenou tu horní klec. Všude jsou noviny. Tady taky, tady přepůlený. Tady jim dám takhle. Tady jim dám takhle. Tady jim dám záchůdek. Ten potom ještě kaničkou přišněruju. Tady jsem dala kroužek, aby mi to nepotře... Mám zvedlý ty mříže, abych mohla vysunovat ty. No a pelíšek potom čistej pověsím. Tady. A je to. A tadyhle dám mrňatům nový pelíšek, aby se v něm vyblbly. Pak tam mám misičky rohový. A je to. No, takhle vypadá spodní klec. Ještě tam přijde houpačka a schůdky. Co vy se mi tu pletete pod nohama? Mi volejzáte prsty? Mám je umytý. No, tak jdeme pokračovat dál, až jdete spínkat.